Dvořská porážka za Vířovem, 3-4 těsná, řekl bych se vstyčenou hlavou, hrabali jsme, makali jsme, jak jsi to viděl ty? Začátek opět takový vlažnější, musíme víc od začátku, musí vědět, že jsme doma, zmenšilo se nám hřiště a to si myslím, že by nám mělo hrát do karet, že budeme hrát víc kontaktně už od začátku. Od druhý se to zvedlo, dali jsme nějaký gól kontaktní a třetí třetina jsme skoro dotahovali na 4-3, škoda. Měli jsme i z powerplay nějaké šance, styčná hlava určitě, ale teď už musíme bodovat v dalším zápase. Asi hodně škoda dneska těch faulů, soupeř vlastně ty naše oslabení hodně trestal, udělali jsme tam i tuším 2 útoční fauly, jednou jsme špatně vystřídali, o to víc to asi mrzí, ta porážka. 4 góly v oslabení vlastně, no jo. My víme, že oni ty přesilovky mají dobrý, no, na to jsme se připravovali, ale to je realita, prostě s tím už nic neuděláme, musíme se tomu vyvarovat. Ten gól na 1-3 si dával právě ty, jak bys popsal tu gólovou situaci? Andy to parádně zavez s jeho stylem a pak se to dostalo nahoru, Benny to z jedničky přehrál na mě a už jsem na vzdálenou tyč to poslal. Macasovi parádní slovo nám patří. Ty ses vlastně vrátil do hry asi po 7 měsících, tuším. Určitě se teďka to užívá, že můžeš konečně hrát, viď? Jsem hrozně šťastný, je to strašně frustrující vlastně chodit na zimák, trénovat a koukat na kluky, jak žijou tím hokejem, zápasama, tréninkama, jak se o tom baví. A já de facto tam jenom sedím a poslouchám to a musím se sám připravovat, takže je to frustrující, ale o tom budu silnější v hlavě prostě a teď jsem šťastný, že můžu být v týmu. Ten návrat asi nebyl úplně lehký do toho rozeběhnutého vlaku, ale vypadalo to aspoň z hlediště třeba, že ten návrat zvládl dobře do toho herního režimu, když to řeknu. Jo, já si myslím, že jsem se připravil dobře, připravoval jsem se pečlivě, myslím si, že dost a bylo to náročný, furt je to náročný fyzicky, ale jinak než zápasama se do toho nedostanu určitě. Když se vrátíme ještě k tomu zápasu, za stavu 1-3 jsme soupeře hodně zatlačili na konci druhé třetiny. Byl to záměr nebo pokyn od trenéru vám, že do toho máte víc chodit, hrát třeba víc na riziko, víc to trošku dohrávat ty souboje? Jasně, oni nás ženou furt trenéři, jako nekompromisně, každý osobní souboj dohrát. Musí znát, že jsme tady doma prostě a dávají nám pokyny de facto furt. Už je jenom otázka na nás, jestli se s tím poperem, aby jsme jim to znepříjemnili a využili toho. Možná asi o to větší škoda, že jsme nedali tu kontaktní branku na 2-3, veď soupeř mohl ještě víc znejistit, místo toho nám vlastně zase využil přesilovku a odskočil nám na 1-4. Bylo to pak docela těžký, veď, ale na druhou stranu jsme se zase do toho dobře vrátili, do toho zápasu. Já to řeknu takhle, že ten charakter tady je v týmu a hrozně perfektní charakter v týmu a máme na to tým na tyhle zápasy otáčet. Jsem o tom 100% přesvědčený takže je to škoda, že jsme dostali na 4-1, ale jak říkám, příště už budeme bodovat. Ten závěr, vlastně hráli jsme bez golmana, soupeře jsme tam mačkali, chybělo malinko, veď, k tomu vyrovnání. Obrovský kousek, vlastně tam, když budu jmenovat Raušík, prostě škoda, zaslouženě zasloužil by si ten gól, bojuje, takže byl tam dobře, dorážel tam puk, Valda tam dorážel puk, Teclík měl dobrý střely, já jsem tam trefil tágo, mohl taky do brány, je to škoda prostě, ale prostě čertovém a příští zápas budeme bodovat. Bude nás čekat v sobotu Vyškov, asi se dá čekat podobný hokej, soupeře jsme už jednou porazili, bylo by super to teďka zlomit, prohráli jsme vlastně 2krát jenom o jediný gól se silnýma soupeřema, chtělo by to už konečně to zlomit a urvat to, viď? Zase kvalitní soupeř, myslím si, že to bude dobrý hokej, nahoru dolů, ale nastoupíme do toho, jak jsme končili teď s Havířovem, tvrdě, zodpovědně každý a podle mě to povede k úspěchu určitě. Ještě otázka na závěr. Havířov byl asi hodně nepříjemný v tom, že hodně dohrával ty souboje, snažil se vás hodně napadat.
Jak těžký se s tím bylo srovnat? Asi vás na to trenéři připravovali, předpokládám, před zápasem. Jasně, trénink předtím byl přizpůsobený na jejich tvrdou hru, ale my hrajeme taky tvrdě určitě, takže to je zase jako bych nás nepodceňoval. Doma jsou horší, ale tady jsme doma my a myslím si, že jsme jim taky docela naložili. Jak se těšíš na derby? Určitě zkoukal, vlastně jsi ještě nehrál tou dobou. Těšíš se asi na tu atmosféru, viď? A na to, že to je prestižní zápas od nich. Jasně, těším se. Já jsem rád, že jsem v týmu a uděláme všechno pro to, aby tady byl úspěch a vyhrávali jsme. To je základ.